Zdravím tě má potmělá duše. Vítám tě u nejnovějšího videa na tomto kanále. Dnes se budeme zabývat tématem vůdu. Však to určitě všichni dobře známe. Panenky, hřebíky, jahly, prokletí a tak dále. Ono, není to tak úplně vtipné, jak to možná zní. A kdo ví, možná na vůd bude opravdu něco ideálného. Když se zeptáte stovky knězů vůdu na to, co vlastně vůdu je, vyslechnete si sto různých odpovědí. Kmen slova vůd, ze kterého pochází hatické slovo vůdu, náleží africkému jazyku fon. Mluví se jim i v současnosti ve státu Benin. Vodun v překladu znamená božstvo, nebo také modla. Historie vůdu začíná mnohem dříve, než se původně myslelo a tvrdilo, tedy že už to bylo kolem roku 1500 našeho letopočtu na Haiti. Dnešní odhad je přibližně 15 000 let před Kristem v Africe. V současnosti už víme, že vodu reálně vzniklo v době egyptských pyramid. Tejdejší lid se později začal nazývat Iorba. Byly to otroci faraonů a králů. Postupně se tito lidé uvědomili, že se nedá zapomenout na neuvěřitelné věci, které tam zažili. K Bohu uchovávali nesmírně hluboký obdiv a úctu, což je vedlo k touze po poznání. V tomto období se lidé Jorba vydáno na cestu z Egypta do vnitro zemí Afriky. Šli napříč Afrikou od Nilu až po Niger. V oblasti dnešní Nigérie existovala v té době kultura nazývaná Nok. V letech 500 až 200 před naším letopočtem se kultura lidu Jorba zblížila s kulturou lidu Nok a splnuli do jedné. Pod vedením jorubského krále Oduduvu se lid Jorba usadil ve městě zvaném Lelfe, které domorodí lidé považovali za svaté. Potomci tohoto národa dobili rozsáhlé území a položil základy království Jorba, přičemž vůdu šířilo ve všech dobitých zemích. Roku 1492 Kristof Kolumbus objevil ostrov dnes známý jako Haiti. Tehdy ho pojmenoval Hispaniola kolonisté brzy zjistili, že bavlna je úžasná plodina a objevili cukrovou třtinu a tabák. Zajímavé bylo i další polohospodářské bohatství ostrova Hispaniola. Postupně se ukázalo, že původní obyvatelé ostrova nebyli dostatečně silní na otrocké práce a navíc byli náchylní k chorobám. Tak španělský král Karel V. nařídil deportaci 15 000 černochů z Afriky a vyhověl požadavkům španělských kolonistů usídlených na ostrově Hispaniola. Mnozí z těchto černochých otroků patřili k antické skupině Yorba. Kultury a náboženství se brzy začaly mísit a dali základy a rituály. Dnes odhadujeme, že v období od 16. do 19. století bylo z Afriky deportováno téměř 12 milionů původních obyvatel. Ti, kteří přežili útrapy cesty, skončili svou pouť zejména v Karibiku, na Haiti, Kubě a Jamajce. Říká se, že jich bylo více než 40%. Ostatní pohotila Brazílie, cca 5% Severní Amerika a zbytek se rozplnul ve španělských, francouzských a holandských provinciích v Jižní Americe. Tak vzniklo haitské vůdu. Kubánská varianta vůdu nazývaná Santéria a také brazilské obměny vůdu, kandoble a umbanda. Ve historickém povědomí hajťanů má vůdu výjimečné postavení sehrál důležitou roli na místě zvaném Boyz Zajman a tamnější revoluci. Tyto události udělaly z vůdu jistý druh haitského celonárodního náboženství. Proto má dnešní vůdu i jistou vojenskou symboliku, která se nevyskytuje v jiných afroamerických náboženstvích. V roku 1996 se vůdu stalo oficiálním státním náboženstvím v africkém Beninu. 4. dubna 2003 se začala psát jiná nová kapitola náboženství vůdů. Na Haiti bylo prohlášeno za oficiální náboženství. Knězi a kněžky na Haiti mají nyní stejná práva jako jejich katolické protižky. Mohou vykonávat oficiální svatební obřady, křty a pohřby. I papež před několika lety uznal vůdů za samostatné náboženství, Učinil tak, protože kněží a kněžky vůdů vyléčili velké množství lidí. Jejich léčivá síla se dostala do podvědomí široké veřejnosti. Vůdu magie je spojená s božství a duchy. Ve vůdu magie se uctívají duchové, bohové a předkové. Oslovují se a jsou prošení o pomoc. Vůdu kněz se prováděním velkých rituálů a modliteb, pokouší vytvořit nejen spojení s bohy a duchy, Praktikováním rituálu i pozitivně ladění duchy a bohy, aby se postarali o žádané věci. Kontakt s bohy a duchy se provádí v tranzu, přičemž se určují i potřebné oběti pro zrealizování objednávky. Většina lidí považuje vůdu magii za temnou, negativní nebo dokonce za dňábelskou. Takové uvažování však není správné. Je třeba si uvědomit, že vůdu magie svými léčebnými rituály už zachrání velké množství životů. Správně použitá vůdu magie může lidem přinést štěstí, úspěch, zdraví a ještě mnohem a mnohem více. V naší praxi provádíme vůdu magii modlitbami k Bohu a k nositelům světla, čímž zamezujeme vlivu všeho negativního. Rytmické bubnování je důležitou součástí vůdu rituálu a obřadů. Není to jen o tom, abyste naladili na určité loa, am, takzvané božstvo, ale i o přivolání žádoucích událostí a skutků. Každé loa, božstvo, má svůj vlastní rytmus, při kterém se nehraje pouze na bubnech, ale může být vytvořen i tleskáním, zpíváním a recitováním. Rytmy a recitace se vybírají na základě toho, jaké vlastnosti má loa. Tanec přitom pomáhá dostat se do extáze a dosáhnout tak Změněný stav vědomí, kde je možná komunikace s jinými světy. Člověk se může samozřejmě ptát, kde je hranice mezi psychickou nemocí, když člověk slyší hlasy a rituální posedlostí. Rozdíl je v ovládání. Pokud to dokážete ovládat a dá tomu jasný začátek a konec, je to v pořádku. Ale když nemůžete spát kvůli tomu, že slyšíte hlasy, tedy už to v pořádku není. Tato hranice je samozřejmě velmi tenká a nebezpečná. Tanec a zpěv pomohou posílit vůdu komunitu a upevnit příslušnost. Ve změněném stavu tranzu komunikujte s božstvem a získáváte doporučení pro každodenní život. Kam máte investovat čas a energii? Proč je někdo nemocný? Jak je to s láskou? To vše se můžete zeptat, abyste si formulovali svůj vlastní život. Jo, a mimochodem, tady máte návod, jak se vyrobit vůdu panenku. Takže dobře poslouchejte, ale. Hmm. Kašlete na to raději. Obalte pinovou kuličku provázkem nebo vlnou. To bude hlava. Panejka může být velká, jak chcete. Kuličku pečlivě obalte provázkem. Na materiál příliš nezáží. Poslouží klidně klubíčko vlny. Aby pinová vztuha nebyla vidět. Zafixujte konec kapkou lepidla. Nemáte-li kuličku, vyrobte si výpoň z provázku. Namotejte ji na prst, až ho bude dostatečné množství, stáhněte ji a přeložte do tvaru číslice 8. Pak začněte provázek namotávat okolo, dokud nevznikne kulička. Dobře utahujte, aby se vám nerozvázala. Pak kuličku zajistíte buď protožním konců skrsní nebo kápnutím trochy lepidla. Podle žádné délky těla nemotejte další provázek. Udělejte to na dvakrát. Jedna část bude tvořit levou ruku a nohu, Další pravou ruku a nohu. Není vám to jasné? Řekněme, že chcete mít paninku dlouhou 10 cm. Pro rostlinnější vzad by měla být hlava v poměru k tělu celkem velká. Vezměte kus vlny, odměřte 10 cm, pak přehněte, odměřte další 10 a pak další 10 a tak dále. Až budete mít vlny dostatečné množství, ostříhněte ji a to samé zopakujte ještě jednou pro druhou stranu panenky. Obalte tyto dva smotky dalším provázkem postupujte od spoda nahoru a spirálovitě provázky omotávejte. Dobře utahujte. Konec zajistěte kapkou lepidla. Měli byste mít dva 10 cm dlouhé utažené smotky. Omotejte několik centimetrů vlákna okolo hlavičky panenky. Pevně je uvažte na jejím spodním konci. Nechte 2,5 až 5 cm navíc, abyste mohli vše důkladně utáhnout k sobě. Rozložte nově uvázané části jako končetiny Dva omotané kousky rozložte pod kulatou hlavičku do tvaru nohou a rukou. Provázek, který jste si v minulém kroku nechali navíc, poslouží jako část těla. Začněte obmotávat okolo podpaží a dolů k bokům. Propracovávejte se po celé délce těla a pak zpět až ke krku. Chcete-li mít vůdu panenku silnější, několikrát to zopakujte. Těsně před dokončením omotejte několik posledních vláken okolo ramínek ve tvaru písmené X. Panenka vypadá trochu jako mumie. Konec provázku přilepte na její zadní stranu kapkou lepidla. Jo, a kdyby něco, vůdu je uzavřený, což znamená, že se do toho musí to buď narodit, nebo vás k tomu někdo musí přizvat. Jinak to asi nebude. No jo, vůdu asi nebude tak úplně pro každého. No co, so, doufám, že jste si moje video užili a samozřejmě pokud se vám líbilo, nezapomeňte zanechat like a pokud jste tady nový, dejte tady ten odběr. OK, tak těším se na vás u dalšího videa a strach s vámi, mé milé potomělé duše.